Oracle Bistro tmenu a zátěžový provoz. Tam, kde se bavíme třeba o 10 000 cyklech za měsíc, to je více jak 300 cyklů denně a potřebujeme být opravdu rychlí, aby naši klienti nemuseli čekat, použijeme stroje 2. Teď si ukážeme, jak dokážeme připravit dvě pici naraz. Za méně jak 2 minuty budeme podávat 2 pici, které si připravíme ve stroji. Zefektivníme tím přípravu o 100%. První pizza je hotová a můžeme podávat. Krásně zapečená pizza Quattro Formaggi, kterou můžeme podávat. A samozřejmě druhá pizza, šunková s cibulí. Přeji vám dobrou chuť.